Zdravíčko, bando, vítejte všichni zpátky u Stalkera Jasný oblohy a tady u Lapálí pana Žoldáka Jizvy. No a nacházíme se tady v baru té svobody, už jsem chtěl říct Jasný oblohy, protože mě napadlo, že jo, taková... Chceš dobrou medicínu? Tak to jsi přišel na správné místo. Kamaráde, jelikož se jmenuješ Ganja, tak ani nechci vědět, jak tvoje medicína vypadá. No podle mě, že chvilku se tady odvázat v baru asi nemůže uškodit, že jo, přece jenom Jizva je také jenom člověk a potřebuje nějaký ten... Hej, nějaký ten relax. My dneska máme doníst nebo vystřílet nějaký ty bandity, nějakou tu skatinu či co, takže jo, to se můžeme postarat, že jo. Jelikož jsme mocnej žoldák Jizva, který si tady klidně láme kotníky, jako kdyby nebylo zítřka, tak myslím, že to nebude nejmenší problém. No a napadlo mě, jo, že jelikož... Jaký problém, Jurko? To pěkný kvér, příteli. Ale co bych za takový dal? No, problém je, že kdybych ho měl, tak si nemám za co koupit munici, pať jsme... No s dovolením, pať jsme tak sakramentsky chudí, že to ani není vtipný. Napadlo mě teda, že bychom možná mohli tady žoldáka Jizvu nepřetěžovat a že bychom jako teoreticky mohli nějaký ty kvéry tady nechat. Přece jenom, že jo, tu vintárku zatím nepoužíváme, jelikož je teda dost na maděru, je teda dost rozcupovaná na hadry, tak ji tady odložíme. No a myslím, že nebude potřeba ani to AKčko, přece jenom používali jsme ho dlouho, tak zkusme ten novej Enfield. Brokovnicu tady můžeme nechat a vezmeme si jenom pistolku a toho Enfielda. Jizvo, ještě tady nech nějakou tu dobrotu, no a neseme 17 kilo, což by nám mělo umožnit sprintovat docela dlouho. Jare. Co jsi rozbil tentokrát? Jare. Na tu dohodu jsem nezapomněl. Stavím se sem o půlnoci. Pšt, nikomu ani slovo. Ale fakt jsem si vůbec neuvědomil, že vlastně tady v tom, že tady v té Jasné obloze jsou i postavy, co jsou potom v tom, v Call of Pripyat. Třeba jako je tady Ashot, že jo, ten technik. A jako tady je do hajzlu s vašema barelama. A jako je právě tady Strejda Jare, jo. Takže je to docela takový pozitivní, no, že nějaký stalkři dokonce i přežili. Já ani nevím, jak dlouho člověče se Call of Pripyat odehrává tady po Jasné obloze. To je to, jak Jasná obloha je moje nejméně oblíbená, tak se v ní moc nevyznám v tom příběhu a v tom lore, jak se tak odborně říká. Člověče, tohle vypadá jako nějaký Lego normálně. Každopádně, hele, mám najít komandanta, no to se vám lehce řekne, kde se takový komandant dá nalíst. Jo, zjevně někde tady, za nějakýma menšíma bažinama, no tak dobrá. Bylo by fajn, kdyby jsme na to Enfielda, na to IL-86, omluvte tady moje nesprávné výrazy, kdyby jsme na to IL-86 mohli naflákat nějaký upgrade, jo, ale tak jelikož právě máme docela hluboko do kapsy, tak myslím, že naše priority leží jinde. No, taková roztomilá divoká zvěř. Šš, vypadá to jako chodící bramborová kaše. Skoro jako pavouci až tím, jak mají ty delší nohy. Člověče, by mě zajímalo, jo, co se jako stalo, že jednak se tady vysekala tady ta nějaká stará lada, jo, ale pak jedno kolo je tady, druhý kolo je až někde tamhle, jo. Občas jako rozum zůstává jako stát, jo, když člověk se nad tím zamyslí. Všem družstvům svobody, právě jsme narazili na žoldáky u staré farmy. Stojíme proti tvrdému odporu a potřebujeme pomoc. Opakuju, okamžitě potřebujeme posily. No člověče, jelikož sám jsem žoldák, jo, tak co to pro mě sakra znamená tohle sto? To je, co jsou takový jako rozepře, protože teďka nevím, jestli vám jako pomoct, nebo jestli vám jako nepomoct, jo. Přátelé, já to risknu, jo, já to prubnu, ale tyjo, jestli po mně začnete okamžitě pálit, jo, tyjo, tak si mě nepřejte. Poznáte tady Jizvu v hněv? Jo, je to tady, když koukám na radar. Člověče, myslíte, že tady bude ten stalker, co mě bude chtít střelit Gauss pušku za 800 stalker doláčů? Ale můžeme nějak jako do toho? Hele, je to dutý. Potenciálně, kdybychom se možná rozběhli takhle z kopečku, jo? Škoda. Hold Jizva není žádný olympický atlet, no, ten nemá žádný ten skok o tyči a... Tak, ježiši, víte, jak jsem se vás lekl? Tohle mě nedělejte, pando. Tak jo, hele, proti komu tady válčíme? Tyjo, ani nemusím nic dělat, dobrá práce. Hele, normálně jsme jako bratři, máme úplně stejný kvéry. Jaký vyseléca? Jo, tamhle seš. Tyjo, hele, na to...
O pěkný kvartera, kde si ho sehnali zvo v Tesku? Na to teda, že to brnění mají modrý ty žoldáci, že by jako mělo vyčnívat, jo, tak s tím prostředím docela splývají. No, to je ono, a máme kryt normálně, máme bunkr. Tak se mě to líbí. Problém je, že samozřejmě hlava je pořád totálně nekrytá, jo, ale tak víte co? Jo. Na to, že se ta puška zasekla, tak jako dobrý, pojedom náboj. Tak ale víte co, já myslím, že se počítá spíš ta snaha, než ten čin. Hele, vy žoldácký špíny, kde jste? Jestli vám platí víc žoldu než mě, tak si mě sakra nepřejte, Kolio Rudej. On má dokonce i modrou ikonku, když to já nemám nic. Hele, já chci tu pušku. Děkuju. Já si pamatuju, když jsem chodil na Škorpion z Stalker Forum, tak tomuhle vždycky všichni říkali M4, protože ono to má podobný tvar, že jo, podobný obrys. A pamatuju si, že jsem jim za to chtěl vždycky všem naflákat. Tady to není žádná M4, prosím vás, tady to je, cože to je? Trs 301, tam je velký rozdíl. Hele, tady vůbec ještě nějaký žoldák? Jo, zjevně ještě jo, podle těch výstřelů. A jenomže zatím jsem tady toho moc dělat nemusel, jako ne, že bych si stěžoval, jo, ale tak... Víte co, já myslím, že troška akce. Daleko nedostal. Pár jeho nových kámošů mu našlo pěkný místečko. Na stromě. Fajn. Seber pede a toho debila a hned se vrať ke mně. Tyjo, z toho jeho hlasu jsou slyšet úplný deprese. Člověče, nemohl bych dostat ob vás nebo aspoň něco, ale jak jsem právě říkal, tak troška akce nikdy nezaškodí, že jo? Aspoň se trošku rozcvičíme. Hele, bez srandy, jestli tady vykrvácím, jo, tak nebudu mít radost. Izo, zacpi si rány tady plechovkama. Ej, a bude to dobrý. Jo, tak když jsem potřeboval předtím lékárničky, tak jsem nacházel jenom obvazy. A když potřebuji obvazy, tak nacházím jenom lékárničky. A zase další lékárna. To je naschval, čověče, přísahám, že jo. No, tak paráda. Jaká z těch dvou je v lepším stavu? Vypadá to, že tahle možná o malinký milimetřík. Jo, je to tahle, tak jo. Tak použijeme tady ten kvér. Já si vždycky, pokaždý, když říkám, nebo takhle, pokaždý, když si rozehraju nějakého stalkera, tak si říkám, že tomu Enfieldu dám šanci, jo, že jsem ho v podstatě nikdy nepoužíval a potom ho stejně za 5 minut zahodím. Nevím, nějakou toho Enfielda nemůžu zůstat. Vždycky nějak mě nevyhovuje, no, jak tam je ta optika daná napevno, tak to není úplně pro mě. Člověče, tam je normálně nad tím mrtvej stalker. Jdeme to probnout? Jako nečekám, že do těch stok půjde jít, jo, ale tak když už jsme tady. A tady je vidět právě ten úkaz toho, jak vždycky říkám, že stalker dokáže být pěkná hra, když se mu chce, protože aktuálně se docela fláká, jo. Nevím, no, protože stalker funguje a vypadá nejlíp, když svítí slunce, jelikož jo, všude se odrážejí ty sluneční paprsky. Všude vrhají ty stíny, ale jak to slunce zajde a ty lokace nejsou nějak extra nasvětlený, jo, tak to vypadá jako ovesná kaše. Je to škoda, no. Je to škoda, že nějak, nevím, nějak třeba neudělali nějaký slabší stíny, jo, když je takhle. No, škoda. Hej, možná se tam dokážu probugovat, ale nevypadá to tak. Že neudělali třeba nějaký jiný nasvětlovací efekt, když je takhle zataženo, protože je to fakt škoda, že jo. Je to škoda, když hra... No, co uděláme s váma, to nevím, když hra v jednu chvíli vypadá naprosto krásně, vypadá jako nějaký Picassovo dílo a v druhé fázi vypadá právě jako nějaká ta obecná kaše. Ale kdybych fakticky mohl nevykrvácet, jo, tak bych jako se vůbec nezlobil, abych pravdu řekl. Možná by nejchytřejší bylo se vrátit na základnu, dokud máme nějaký ty lékárničky, dokud tam ještě, ježiši, proč se všechno zasekává, bože, dokud tam ještě stihneme doběhnout. Protože nejsem si jistý, že bych měl sázet na to, že tady v zóně najdeme nějaký obvaz. No tak počkat. To tady má být jako nějaká skrejš, jo? Jo, aha. No to mě teda platný, čověče. Já tady umírám, ale hlavně, že mám dalšího Enfielda. Zrovna po tom, co jsem se bavil o tom, jak Enfieldy nikdy nepoužívám. To je... Žádný obvaz. To je fakticky paráda. Člověče, kdybych mohl... vzít tady ten jeep a odjet směr západ slunce, jo, tak vůbec by mě ta zóna nechyběla, abych pravdu řekl. No tak jo, doufejme, že Izva má v sobě dost života na to, aby jsme se vrátili pro nějaký ten obvaz, ale když vidím, jak sakramensky rychle to tady jako klesá, jo, tak ztrácím docela naději.
No, to jsem zvědavej, co budeme dělat teda. Hele, jestli budu muset načíst nějaký 20 minut starý save, jo, tak nebudu mít radost. Ani ze sebe, ani z Jizváka. No tak Jizvo, prosím, to vydržíš. Ježiš, nezasekávej se, na to nemáme pro boha čas. Já se tímhle tempem se jako právě tý Ventoresky nedostanu nikdy, protože budeme akorát muset tady naše těžce vydělaný ruble utrácet za blbý obvazy, nebo takhle, nejsou blbý, že jo, ale tak, co byste radši, obvaz nebo zatracenou odstřelovačku tlumenou? Prosím, Jizvo, neříkej mi, že to nestihneš. Kdybych to tady nemusel celý obcházet jako pitomec, jo? Hele, běž pryč, ať dokážu sprintovat rychlejc. Slepá ulička, no skvělý, to nám chybělo. Jizvo, dělej, už to je jenom kousíček. No tak, Kašotovi nahoru. Hele, neprodává tady ganja nějaký ty, neprodává jídlo. Jizvo, dělej, ježiši, neříkej mi, že teďka přestanej sprintovat, no tak. Jizvo, no tak. Tak blízko a přece jenom tak daleko. Jizvo, trháš mě srdíčko. Člověče, nechci nic, chci tohle, třeba dej mi tu klobásu, prosím tě. OK, a běžíme Kašotovi nahoru, jo? Musí vypadat jako strašný pitomec. Těm ostatním stalkerům, jak tady jenom běžím, ty jo, jako kdyby nebylo fakticky to zítřka. Ježiš, mlč, až o to naval ty obvazy. OK, hned se cítím zase jako člověk. Příteli, no, tady máš nějaký ten starý kvér, vem si klidně ty granáty, jo, jako je, stejně nedokážu využívat efektivně. No a doufejme, že tady ta zatracená situace se už nikdy opakovat nebude, protože to bylo fakticky něco. Bože, vždy připraven, hlavně, že vždy připraven. Kamže to máme jít? Jo, mám donést to pédáčko tady Čecháčkovi, no tak jo, no, tak to jsem možná nemusel ani zase ven. Hele, nebyla tady ta budova strašně jako radioaktivní? Nebo to bylo ve stínu Černobylu? Opět mě ty hry tak jako docela splývají dohromady, jo, takže si nejsem jistý, co se dělo ve stínu a co se dělo tady v jasný obloze. Člověče, kdybych hrál Fallouta, jo, tak tady to by bylo skvělý místo na základnu, protože tady už to je rozdělený na místnosti. No, paráda, hele, tak aspoň nějaký tady loop. Opravdě, kdybych byl nějaký náhodný stalker, jo, tak tady jako si myslím, že by se nežilo zrovna nejhůř, jako tyjo, není to žádný hotel pětihvězdičkový Hilton, jo, ale tyjo, přece jenom jsou tady čtyři zdi a střecha, takže jako myslím, že se o tom dá říct víc než o většině tady jako lokací v zóně. No, vypadá to, že jako trošku jsme přišli od dveře, jo, ale i tak, člověče. To by se dalo tady zabarikádovat, já nevím, nějakýma paletama nebo tak a bylo by to. Kamaráde, asi kdybys... Asi blbě slyším, mluv hlasitějc. No dovol. Kamaráde, kdybys věděl, jakým svinstvem jsem si teďka prošel, jo? Tyjo, tak bys mě litoval pěkně. Tak jo, kde je ten Čechov? Kudyže se k němu šlo, to musím celý jako obcházet zase, jo, člověče. Já mám starý, unavený nohy a klouby, to jako po mně nechtějte tohle sto. Tak jo. Čechové, jsem zpátky. Jak jde život, ty jeden lumpe. Nazdar, parťáku. Neříkej mi parťáku, pardále. Díky za pomoc. Po té přestřelce u farmy jsme věděli, že za útokama na svobodu stojí žoldáci. Informace z PDA komandanta to taky potvrzuje. Ale zůstává tady jedna otázka. Proč to sakra dělali? Žoldáci byli vždycky neutrální a spolupracovali se všema frakcema zóny. Zajímalo by mě, kdo byl jejich klient na tuhle fušku. Možná povinnost nebo armáda. Takže teď mám víc otázek než odpovědí, ale dostanu se tomu na kloub, na to si vsaď. Člověče, Čechové, ty seš normálně natvrdlej. Proč si myslíš, že žoldáci něco dělají? Celá pointa žoldáku je, že odvádějí špinavou práci ostatních, protože jim za to někdo platí žold. To není žádná raketová věda, Čechové. Každopádně, cože s tím tesákem? Dodržel si svou část dohody. A já ti teď řeknu něco o tesákovi. Hledal tady zvláštní součástky a já byl fakt zvědavej, na co ty pradávný krámy chtěl. Když jsem se ho zeptal přímo, řekl mi, že mi potom nic není. Ale měl smůlu, já se nerad vzdávám. Požádal jsem jednoho našeho technika, ať se nabourá na frekvenci tesákova PDA. A pak jsme ho pár dní monitorovali.
Vypadalo to, že šel na smetiště. Na tvým místě bych ho hledal tam. Mimochodem, poznamenal jsem si jeho frekvenci a nahrál ti. Teď jeho lokaci uvidíš na svým PDA. Člověče, to zní až moc jednoduše, no ale díky za info. Jsi připravený zase jednou pomoct Svobodě? Někdy jindy. Tak se zatím měj, hele. Dostihněte Sáka, kdeže to je? No tak ukažte mě ten název té lokace. To vypadá... Smetiště, okej, tak tam to známe až moc dobře. Čechové, vypadáš nějako totální grázel, ale děkuji ti za pomoc. Jsi strašně nesympatický. Člověče, někdo si normálně dal tu práci, aby tady ten barel přitavil k zemi, protože s ním nemůžu hýbat a teď jsem se zaseknul. No tak jo, no, svobodáci, hele, když vás tyho skrblíky už nikdy v životě neuvidím znova, tak si nebudu stěžovat, ale děkuji za pohostinnost. Hele, už se smívá, možná, bychom ještě tady mohli províst jako nějaký ten kšef tady se strejdou Jarem. No a když já tady mám vlastně zbraně, ježiši, už jsem na to málem zapomněl. To by byl pěkný pruser. Tyjo, Jar ani nemá zájem o tu vodku, co jsem mu tady nechal. Tak a i prodám Ašotovi jako není problém, Jare, stačí říct. Jo, takže fakticky musím čekat do noci, kolikže? Kde jsou ty hodinky tady? 20:45. No tak jo no, tak hold počkáme, ale jako co se dá dělat? Pojďme se zatím mrknout za tím šrotem a šutem a prodat mu aspoň tu vodku, když o ní Jar nestojí. Už mě tady máš za to, to mě rád vidíš, co? Díky, žoldáku. Hele, příteli, jak my to uděláme? Ty ani tu vodku nechceš, tak tady máš náboj do granátometu. Oh, kolik to váží ten Colt? 1 kilo, já bych si ho rád nechal, jo, ale tyjo. Neprodáváš do něj ani munici, to je pěkný. Že bychom teoreticky mohli se zbavit týhle fory a nechat si ten Colt, jo, ale tyjo. Když do něj nemáme kde sehnat munici, tak jako nevím. A je v docela mizerném stavu, jako já vím, že se to nezdá jako špatný, jo. Ale když se podíváme na stav týhle pušky a ta už se taky začala zasekávat, tak jako nevím. No tak jo, no hele, Ašote, tyjo, normálně lámeš mě tady srdíčko, jo, ale myslím, že dneska tady tyjo si nic jako nepoobchudujeme. Tak jo, no tak tady máš jeden granát do granátometu, snad ho využiješ líp než já. Kolikže? 20:57, no to tady budeme čekat ještě dlouho. Ha, tak jo, tak já počkám a pak se vám všem ozvu. Nezlobte mezi tím. Tyjo, víte co? Už se tady flákám po zóně asi 10 minut a pořád je jenom 21:55. Takže já myslím, že prozatím tady nabídku z Tradera necháme bejt a vrátíme se sem někdy, až fakticky bude ta jedna ráno. Protože nečekal jsem, že to čekání zabere takhle dlouho. No a zatím teda budeme pokračovat v hledání toho tesáka. Hele, vy bastardi, mějte se tady pěkně, já musím letět. Tady je přechod do jiný lokace, jdu správně. No paráda. No a jelikož banditi na smetišti nás totálně nenávidí a nejradši by nás viděli oběšenýho někde na stromě, tak jsem si jistý, že tady na smetišti si užijeme spoustu srandy a zábavy, už se nemůžu dočkat. Tyjo, tady to je nějaký modrý, tam to bylo všechno takový oranžový. Tak jo, provedeme tady třeba takhle profesionální save. Protože, aha, jo, jsou to banditi, že jo? Já jsem si nejdřív myslel, že tady ta značka, že tady ty pneumatiky jsou banditi. Ale jak te koukám tam dozadu, tak jsem nebyl zas tak daleko od pravdy. A samozřejmě, že jo, že jediný banditi jsou dostatečně debilové na to, aby si v noci nechali rozsvícený lampy na hlavě. A no tak jo, ale zkusme obejít, jo, ale tyjo, popravdě, myslím, že bychom měli být připravený na to, že tady proběhne zase nějaký takovýto menší vražedný drama. No hele, možná, můžu jít tady na ten kopec? A škoda, už to vypadalo nadějně. Protože jako jelikož zase nemám žádný lékárničky a jelikož mě zbývá jedinoučkej obvaz, tak myslím, že radši pokud to půjde, bych se nějakýmu konfliktu mile rád vyhnul. Tak jo. Popravdě, kdybych měl, tak jim tam hodím granát na rozloučenou, jo, a vezmu nohy na ramena, ale tak jako... Hod jsem je všechny speněžil. Tyjo, koukejte na to množství těch mrtvých těl tady na té minimapě. Otázka je, jestli někde poblíž obchodník, jo, protože bych se nerad tahal s tímhle bordelem, abych to potom zase 2 hodiny nemohl prodat, jo. Týmka kontakt, no jo, no, tak to máš blbý, no, kontakte. Hej. Flashdisk s údaji o uzavřeném dýchacím modulu, no tak jo, člověče. Dáme to nějak...
O, dáme to nějakému tomu tam, já nevím, Šikulovi, nebo jak se jmenoval Šedivák, že jo? Dáme to nějakému tomu Šedivákovi a budeme bohatý. Artur zmlácený. No já myslím teda spíš jako Artur rozstřílený na Maďaru, jo, ale tak dobře, no. Bogdan oholený, no to ani nechci jako vědět, kde je oholený. Každopádně jinak to by měli být všichni, že jo, ještě tenhle neboštík. Vanka Páteř, no já myslím, že tu Páteř máš zlomenou teďka. Mají docela jako trefný jméno vzhledem k tomu, k jaký situaci se nacházejí tady ti všichni. No a jenom teda říkám, nepamatuju si, kde je další obchodník, ale myslím, že bych rozhodně byl ochotný z peněží tady nějaký tady to harampádí. Toho Kolta bych si rád nechal, no ale tyjo, čověk. Vidíte to anomálii? Nejsou tady artefakty? Toho Kolta bych si rád nechal, no ale tyjo. Nevím, kolik by stály ty upgradey a hlavně si nejsem jistý, kolik by stála ta samotná oprava, takže uvidíme. Necháme si ho zatím jenom jako takový sběratelský kousek a pokud někdy bude užitečný a pokud ho někdy použijeme, tak tím líp. Jak se vede, brácho? O tak jako víš co, jako jde to. Čověče, hele, nechoď tam, nechoď do toho temného údolí, jo, protože svobodáci jsou strašní skrblajzové a odmítají platit. Tak co, přinesl si mi bažantovo starý PDA. Co se týče bažanta? Dobře, tak kde teda jsou? Víš, byl jsem v táboře, ale neviděl jsem tam jedinou živou duši, jenom hromady mrtvol rozorvaných na malý kousky. Do hajzlu s nima taky. V noci se po smeťáku potuluje pár potvor a zabijou všechno, co není dost dobře ozbrojený, čili nás, kopáče. Zatím to nikdo nepřežil, aby nám o tom mohl něco říct. Zasranej, skurvený kopácký život, svinský plbej. Okej. No hele, teď se toho děje tolik, že možná není nejlepší doba se litovat, kámo. Jo, to máš pravdu. Tak co, nažil si to bažantovo starý PDA? Jo, tu máš. Hej, žádný peníze, no skvělý. Člověče, ty jsi mě fakt vytáhl z brindy. Tady, vezmi si za obměnu tohle. Tak, teď se na to podíváme. Sakra, je tu jen 1500. Zdá se, že za poslední objednávku nedostal zaplacenou. Víš, my jsme s bažantem tohle PDA používali, když jsme si chtěli předat prachy, jenže teď zrovna nutně potřebuju prachy já. Ale bažant nedal dohromady tolik, kolik slíbil, takže bych pořád někde potřeboval schrastit dva táci. Problém je, že už jsme vybrali všechny z klíše až do dna. Jo, hochu, prusery se hod stávaj. Počkat, pořád tady mám ale ještě lékárničku, na kterou nemám kupce, nemohl bys ji ode mě koupit? Člověči, našel jsem ti tvoje PDAčko, co kdyby z něj prostě dal zadarmo? Chtěl jsem jí původně střelit za tři táci, ale nechám ti za dva táci. Naviděnou. Příteli, kdyby vás tady nebylo 9, tak skončí s kulkou v hlavě. Máš zatracený štěstí, že tady máš ty kumpány, co by pro tebe... Viděli jste, jak právě Izvana byl ten queer? Kdybys tady neměl ty kumpány, co jsou za tebe ochotní položit život, jo, tak si... Žádný opasy. Tak si rozhodně piš, že ten svůj bys už neměl. Ale příteli, dostaneš vodku. Viděl se o nějaký moudro. Čučo, moudro? To chceš moudro po mně, já jsem ten nejblbější člověk v zóně. No a kamže teda máme jít? Dostihněte sáka. Jo, já už vím, co se tady stane. No tak jo, tak pojďme trošku podvíst systém. Trošku takový menší spoilery, jo, ale tady se nás pokusí okrást. A tím pádem my to ofíglujeme. Nebo víte co, proč ne, pojďme hrát podle pravidel a to je zajímavější. Ono to jde ofíglovat tím, že člověk veškerou svůj výbavu zahodí tady před těma dveřma a potom o ní nepřijde, ale víte co, kde je v tom ta sranda. Zahodím si tady jenom toho portíka. Tesáku, určitě seš tady, že jo, určitě tady nedojde k žádnému svinctu. Jak jinak. Je to tady sakra dobrý. Jen se podívej, jak sem lezou všichni stalkeři. Jak šváby na pivo, po čem asi jdou? Sakra, škoda, že ten mizera utekl. Ser na něj, odhodil svý věci, na ničem jiným nezáleží. Jo, sebereme ty nejlepší kousky a vypadneme. Seš furt s náma, žurka. Zasraný banditi! Fajn. Tesákovo PDA je někde poblíž tebe. Najdi ho. No, Tesáku, situace se změnil. Někdo ví, že jsme se dostali do středu zóny a hledá nás. Musíme se pohnout a to rychle. Detailní plán akce najdeš v naší skříši. Změnil jsem kód. Pak, jako zatracený straky normálně. Informace z Tesákova PDA potvrzuje moje podezření. Neidentifikovaná skupina stalkerů se dostala do středu zóny. Nevím jak, ale dokonce se jim podařilo přežít velkou emisi. Bylo by lepší, kdyby to nedokázali, protože zónu nikdy nespacifikujeme, pokud nezůstane.
zůstane cesta do centra utajená. To se může stát jen dvěma způsoby. Buď tu skupinu stalkerů zastavíme, nebo zóna vyvolá další emise a zničí všechno uvnitř a možná i venku. Rozhodně by bylo lepší, kdybychom se o to postarali sami, ale musíme jednat rychle, pokud máme mít alespoň nějakou šanci na úspěch. V Tesákově PDA jsou souřadnice jejich skrýše. Jsem si jistý, že tam najdeme informace o jejich plánu. Tyjo, Lebeděve, nechodil jsi normálně do nějakého dramatického divadelního kroužku, protože tady ty jako drama a napínavý proslovy ti docela jdou. Ale jak jsem říkal normálně, jo, ti banditi jsou jako straky, šlohnou všechno, co se třpití. No a pokud tam podle radaru skutečně jsou jenom dva, jo, tak je čeká takový svinstvo, o jakým se jim nezdálo ani v jejich nejhorších snech. Přátelé, jde si pro vás jizva. Kde jste vy dva parchanti? Haló? Tak pojďte! Jako chlapi s chlapima! Ježiš. O to se vám to... Jak jinak? To se vám to pálí, když máte zatracený akáčka! Kdyby se tady ten můj ksindl nezasekával, tak už jste všichni třikrát mrtví. No tak. Jo. Kamaráde, on se tady na mě snaží províst ukrajinskou přepadovku normálně! OK, to se nestalo, na to zapomeneme. Problém je, že ačkoliv mám tu vylepšenou pistoli, tak pořád to střílí jenom nějaký ten hrášek, že jo, pořád to střílí jenom 9x18mm a není to zrovna žádný kanon. Jako docela mě překvapuje, že jsem nestihl zabít ani jednoho z nich na kolik, na 5 nebo kolik zásobníků, ale OK. To by se chtělo pořádně trefit do palice, no, do té kebule, ale tyjo. Líba, ty budeš něco. To by se chtělo dostat právě po nějaký dobrý úhel, protože oni tam jsou schrbený, že jo? Mají skurvený záda od těch komputerů, jak u toho pořád sedějí celý dny. Takže, kdybychom se dostali do úhlu, kde je vidět nějaká ta hlava, jo? Jako, počkat, kde mám dalekohled? Jako třeba tady? Jo, jako třeba tady, tak možná bychom dokázali udělat my nějakou tu přepadovku. No to je ono, a jeden je dole. Zasek se mě kvér, jo, ale to mě ani nevadí. Hej. Kterou chcípám? Jo, já jsem ho ještě nezabil, nebo zabil? Nezabil. Jo, ale docela vychcenej, co? Nedá o sobě ani vědět. Mohl bys umřít? Mohl bys po mě nestřílet? Šiši, tak umře, to toho chci tolit! Šiši! Tohle už normálně ale komický! Prosím! Kamaráde, já tady vykrvácím, dřív než mě stihneš ustřílet. No děkuju, dřív než mě stihneš ustřílet. Prosím, ob vás. Jeden blbý ob vás, prosím tě pěkně, na kolenou tady žebrám. Bude to stačit? Nebude, jak jinak? Nemám lékárničky, to je naprostá paráda. Kde je ten druhý kolega? Zase žádný ob vás. Můj chleba. Ach jo. No tak to nevím, jo dobrý, už jsem přestal krvácet. Jizva se o to nějak postaral. OK, no hlavní je, že máme zpátky svoje věci. 42 kilo, tak já myslím, že si můžeme nechat i to AKčko a potom ho zkusíme zase někde zpeněžit. Nebyla, jo, byla tady skrýž. Batoh podjedlý. Dokud mi nepřestane hořet za patama můj batoh, bude muset zůstat schovaný pod touhle jedlí. Člověče, hele, jestli tam ta jedle nebude jenom jedna, tak jako nevím, jak čekáš, že ho najdeš, jo? Protože já nevím, jestli se mnou vy lidi souhlasíte, jo, ale tak jako lesy bývají docela podobný, jako. Nejsou tady artefakty? Když už jako koukám na tady ten bažinatej hnus. Hej, OK. No, tohle bude sranda, no. Ale já bych ho fakticky rád, jo, protože jsem s penězma na dně. Moje! A jdeme! Hele, máme jeden, co to je zač? Duše, zdraví plus dva, radiace plus dva, no já myslím, že bych to spíš rád zpeněžil. Ale koukám, že to nebyl jediný artefaktík. Oh. A už jsem ho měl na dosah ruky. Už jsem od něj stál půl metru. Hele, Jizvo, tady to půjde, příteli. Já vím, že to vypadá šíleně nebezpečně, jo, a možná si z tady toho odvážného tady experimentování odneseš nějakou další jizvu, jo, ale věř mi, že za artefakt to bude stát.
Nechme to zatím bejt. Jako já bych si klidně pro artefakt nechali koleno vrtat, jo, ale nemyslím si, že je to možný tady v tom stádiu, v jaký mám teďka to zdraví, že bych potřeboval být jako právě o něco zdravější. Protože teďka jsem to zkoušel asi 12krát nebo kolikrát a nedaří se to. Vždycky chcípnu. OK, hele. Tady to je jedle, jo, tady to je normálně nějaký keř, ne? Kde pak tě máme? Jako je tam napsaný podjedlí, jo, tak čekám, že to bude někde pod tou jedlí, ale nevidím nikde to mačkatelný F-ko na otevření skrýše. No tak. A tady nemám celý... Hej, celý den. OK, s tím bychom možná mohli znovu průvnout ten artefakt. Jako... Zdá se mě to, nebo tady jsou stalkeři? Ne, je tady mrtvola. Jako já vím, že Jizva si toho asi už protrpěl dost, jo, ale já bych ten artefakt fakticky chtěl. Petro turista. Tak jako jeho turistika zašla až příliš daleko. Šel až na okraj, smetěláko a stálo ho to mnohý. Šiši, Jizvo, prosím tě. Nešlapej do toho bordelu, dokud nemusíš, tak jo, hele. Můj artefakt. Prosím. Nespomaluj mě, hro. OK, tak jo, a je to, hele, jsme jenom v podstatě skoro mrtví, ale máme dva artefakty, který půjdou zpeněžit, jako, hele, jelikož mě ty banditi, jelikož mě ty banditi obrali o všechny prachy, o všechny moje šekele, jo, tak jako musíme si nějak vydělat. Tam je problém v tom, že ty peníze po nich nejde získat zpátky, takže když člověk má našetřeno třeba 40 tisíc, no, tak ho čeká nepříjemný překvápko. Jak daleko je, no jo. Tady ta skrýš je lákavá, jenže problém je, že tady to je banditský teritorium, jo, takže nevím, jestli o ní mám nějaký extra zájem. A jedno je tady nahoru, jedno je tady nahoře, takže možná dostat se k ní by mělo být o něco realističtější. To je to, kdybych měl třeba, já nevím, 4-5 lékárníček, já nevím, tak 6-7 obvazů, jo, tak se nebojím ani pro ty nejriskantnější chodit, ale tyjo, takhle v mém stavu bych právě měl to málo, co mám, šetřit. No a po cestě můžeme aspoň tady se postarat o náš inventář a vyndat z těch kvěrů munici a tak. Jenom potom, až se dostaneme k obchodníkovi a pokud je budeme jít levně, tak bychom mohli nakoupit nějaký ty další energetiáky, protože docela právě urychluju tady tu cestu po zóně. Důležitá postava, obchodník. Hej, tady je mechanik, jo, jsem ani nevěděl, člověče, že tam v té malé grupě bude někdo. Nestal byl nějaký z těch flashdisků? Hele, je to jenom kousek, pojďme se tam mrknout. Protože fakticky jsem nemělo mechanikovi tady ani ponětí, jo, protože takhle. Mně je úplně jedno, že mu ten flash disk přístupní další vylepšení, ale pokud mě za něj dá nějaký prachy, jo. Hej, příteli, podívej se. Co mi můžeš nabídnout? No jo, jenže počkej, já ti chci dát flash disky. Jo, tak vypadá to, že zrovna tenhle mechanikou flash disky nestojí, no tak jo, no. Je zajímavý, jak nikdo nedokáže vylepšit tenhle oblek, kromě... Všichni si učtou stejně za to, Vintarko. Jak nikdo nedokáže ten jasnooblohácký oblek... opravit a vylepšit, kromě jasné oblohy. Dává to smysl, no, jenom to je otravný, když tam člověk potom chce nainstalovat Noctovizor, o čemž jsem mimochodem dost uvažoval. Protože těm nocím se nevyhneme. Když tam člověk chce nainstalovat do něj třeba ten Noctovizor, tak se musí vracet, že jo, až do bažin, takže to je docela protivný, no. Ale tak hold, aspoň se tam nemusíme vracet příliš často. A poslední energy drink vypitej. Takže až budeme chtít sprintovat, tak si budeme muset počkat na obnovu té výdrže. Je přesně tě máme. Ty jo, fakticky až někde na kraji, jo. No tak jo. Píšci. Já myslím, že můžeme nechat vytáhnutý ten detektor, že jo, protože když spatříme nějaký artefakty, tak aspoň je potom nemineme. Co máte všichni s těma jedlema a s těma pařezama? Hej, to beru, to je solidní skrýš. Ještě bych ocenil nějaký ty obvazy, ale víte co, darovanýmu pseudopsovi se nebudu dívat na zuby. Ani to neskoušejte, vy čtyřnohý bestie. OK, ty jsi pseudopes, ty jsi poměrně nebezpečný, takže tebe bychom se měli zbavit definitivně, no a doufejme, že tady to, že jsme si tady nastolili náš alfa status, odradí ty ostatní čoklíky. Umři! Umři! Toto chci tolik! Děkuju, umřel jsi, tak jo, hele, bereme nohy na ramena.
jo, protože upřímně, wow, upřímně, tady to nemám zapotřebí a míříme, pokud se nepletu, do Agropromu. Tam, myslím, sídlí povinnost v jasný obloze, takže povinnost znamená obchodníky. A jelikož mám ty dva artefakty, tak obchodníky je něco. Wow, oni jsou vlastně ještě živí v tomhle světě. V téhle jiný dimenzi. Ale právě obchodník znamená, že budeme moct prodat ty artefakty? No a snad nám za ně dá hodně. Já vím, že tady je napsáno 6 tisíc, ale popravdě čekám, že ta jeho nabízená cena bude spíš tak 3 tisíce. Ale furt, aspoň na tom, trošku vyděláme. Hej, žoldáku, co tady sakra děláš? Strhej jako o závod. Muťáci tady budou každou chvilku. Čověče, neříkej mě, co mám dělat, jo? Jak to jde? No, vidíš to? Kde máš vybavení, chlapečku? Tohle je nebezpečné místo. Bez dobrýho obleku a pořádný zbraně se daleko nedostaneš. Potvory jsou v poslední době čím dál tím horší, takže budem vděčný za každou pomoc v zóně. Pokud si chceš vydělat, stav se na základně a pokecej si s generálem. Jedno naše družstvo tam Yuri právě Strejda. Když půjdeš s nima, ušetříš si problémy. Příteli, hele, jako doufám, že platíte líp než Svoboda, jo, protože tyjo, nemůžu jim nechat jako dobrý hodnocení po tom, jako jak mě tam nechali na mizině. Hej, okej, to beru. Ještě, že mě napadlo tu krabičku rozsekat na hadry. Kamže to jdeme? Mně nikdo ani nic neřekl popravdě, nebo možná jsem jenom neposlouchal. Já půjdu takhle sem, jo, tady vás je víc, abych nerad byl tam osamělej vzadu. Aby na mě měl nějaký tam zbláznělej odstřelovač z kopců dobrý výhled. Už zase se mi to jenom zdálo. Jo, jenom se ti to zdálo, příteli, to víš, že jo. Jo, na to jsem čekal. Tady to je jeden z mojich nejoblíbenějších momentů v celý sérii. Na to, že jako Clear Sky, jak už jsem opakoval asi 20krát, moc nemusím, jo. Tak jako tady ten moment, úplně bravurně zpracovaný. Popravdě bych si jich přál, abych ve hře bylo víc, jo, protože jako je to něco jinýho, že jo. Protože většinou, když člověk, já nevím, když na něj takhle nějaká bestie v té zóně zautočí, tak je třeba sám, jo? Ale víceméně se nestává, že by právě takhle nějaký mutanti přepadli jako celou skupinku. Takže to je podle mě jeden z nejlepších nápadů, co ty vývojáři měli, protože padne to do té hry úplně normálně perfektně. Působí to strašně přirozeně, je to fajn. Hej, já tady vidím nějakou skrýš. Pojď ke mně, mazlíku. No jak se tam dostanu, ale? Haló? Kde je pan ředitel, aby nám otevřel? To je jako fakt? Cože to je za skříž? V autobusu na zastávce. No jo, ale jak se do toho autobusu dostanu, pro boha? Možná, když tady provedeme nějakou tu akrobaci, jo? No tak, jizvo, neprovokuj. Ti povinnostňáci už utekli dávno bez nás, no ty nás tady nechali nás pospat, napospat v zóně, ale okej. Že by? Jo, tady to je, už jsem se lekl, člověče. No, 4 granáty, já osobně nevyužiju, pač to jsou ty do granátometu, a ne ty, co můžu po lidech házet, ale tak aspoň je dobře, snad zpeněžíme. Už tam zase válčej normálně. No a jak to půjde, tak teda prodáme všechny ty věci. A znamená to, že jelikož žoldák Jizva tady nebude tak strašně naložený, tak budeme schopni sprintovat o něco dál. Puste k tomu profíka, jo, ať se o to postará. Vy amatéři. No a je to. Jak se teď něčeho chopí Jizva, čověče, tak to je předem. Vyřešený. Jdeme? Netržte pozice, právě netržme nic, pojďme kupředu. Nepřítel zničen, no jo, tak jako co mám říkat, jsem ho tu úžasný. Jdeme? Pojďte. Ale mohli bychom se jako dát trošku, přidat trošku do kroku, jo, jdeme docela pomalu, víte to? Čověče! Já jsem tu bednu rozmašíroval tolik, že zmizela do jiný dimenze, to je paráda. Jak už jsem říkal, příteli, neříkej mi, co mám dělat.
Každopádně to vypadá, že tady ta sebranka se usídlí tady, takže tím pádem se vydáme do té jejich základny. OK. Už jsem se chvilku bál, že jsem ten save provedl po tom, co jsem ho střelil do té hlavy, což by bylo extrémně špatný a nejhorší na tom je, že se to fakticky může dost dobře stát. Protože já mám takový pocit, že když člověk zmáčkne ten save takhle, tak mu to ukáže, že je hra uložena, ale že se to uloží třeba o půl vteřiny až později, jo, než se zobrazí ten nápis. Takže je lepší tohle nedělat, no ale tak já jsem byl nepoučitelný obchodník, no jo, to je ten chlapík, který ho chci vidět. Tu správně? Jo, a ty seš kdo? Ty seš důležitá postava, ty seš průvodce a ty seš mechanik. Specializace na... Kulomet, pokud se nepletu? Nejsem si jistý, co to je RP-74. Není to AKčko, že ne? Ne, protože AKčko je AKM. Já jsem si říkal, no. Hele, ten obchodník to tady má ale pěkně zařízený. Dokonce tady má i takhle pohovku. Vy si snad všichni myslíte, že se mi líbí nechat se otravovat, co? Člověče, hele, takhle na svý zákazníky neděláš moc dobrý dojem. Wow, OK, hele, příteli. Dostaneš AKčko, dostaneš MP5, dostaneš tady nějaký ty makarovi, dostaneš granáty, dostaneš detektor. No a víš co, dostaneš tady pistolku a dostaneš artefakty. 4000, OK. Není to zas úplně tolik, ale čekal jsem míň. Jinak teda... Máš spasku, to je lákavý. Máš munici do té vintarky. Do téhle pušky, problém je, že pořád není opravená. Jasně, naschle. Ještě něco? Takhle, nepoužíváme tuhle munici, takže to může jít pryč, ještě tady jsem přehlídl Makarova. A víte co, pojďme se zatím zbavit toho Kolta. Já myslím, že než budeme schopni ho nějak dobře používat, než do něj najdeme solidní kvanta nábojů, tak najdeme těch Koltů víc. A jinak, víte co, pojďme se zbavit nějakých broků, protože tu brokovnici tak často nepoužíváme. A jinak to bude asi všechno. Nějaký munici do pistole se můžeme zbavit a už to bude všechno. Hele, máme 7,5 táců, blížíme se k opravě té pušky. Nebyla tady střelnice? Já myslím, že byla, což znamená, že bychom si možná byli taky schopni něco vydělat. Ta byla tady, že jo? Proto tam je napsaný, že tam je ta důležitá postava, protože to je vlastně ten týpek, co ji tady spravuje. Jdem si zastřílet. Jsem se soknul. No tak. Zdravíčko. Hej, žoldáku, nechceš si vyzkoušet, jak dobře umí střílet? Chci. Pamatuješ si pravidla? Ne, pověz mi. Máš tři možnosti. Cvičná střelba, soutěž na skóre nebo soutěž na přesnost. Ve všech třech režimech si sám zvolí zbraň a dostaneš 10 vteřin na přípravu. Potom začnou náhodně vyskakovat cíle. Cvičná střelba je snadná. Každý terč spadne po třech zásazích. Tvým cílem je získat co nejvíc bodů. Jak by se dalo očekávat, při cvičné střelbě si nevydělal žádné peníze. Ale zase si můžeš dobře oprášit své schopnosti. Druhý režim je soutěž na skóre. Každý cíl vyskočí zhruba jen na 2 vteřiny a ty musíš střelbou do něj nazbírat co nejvíc bodů. Máš omezený čas, takže nemiř příliš dlouho. Tady už se hraje o peníze. Jestli dosáhneš vytyčenýho skóre, platím já tobě. Jestli ne, platíš ty mě. A posledním režimem je soutěž na přesnost. Při ní musí zasáhnout každý terč přesně do středu. Cílem je trefit co nejvíc terčů v omezeném čase. Jde o nejobtížnější režim, takže se hned nepřiveď na mizinu. Sázení funguje stejně jako obvykle. Pokud trefíš potřebné množství terčů, platíme já tobě. Pokud ne, nechám si tvoji sázku. Všechno chápu, pojďme na to. Ještě jedna věc, než půjdeš, nech si u mě věci, aby všechno bylo fér. Nesmíš používat nic než moji bouchačku, ale nemáš se čeho bát. Tví věci ti všecinky vrátím, až skončíš. Jasně, hele, chci střílet na skóre. A dej mě, co je nejpřesnější, dej mě SGI5Kčko. Tak jo, příteli, jdeme na to, snad si vyděláme nějaký ten rublík. Připrav se, tak jo. 3, 2. Kdyby nebyla noc, jo, tak by to možná bylo férovější. No tak padni. No tyjo, čekal jsem, že ta puška bude přesnější, jako jo. No, někam se dostáváme, problém je, že musím nabíjet a to není moc fajn. Jak to bylo? Každý padne po 3 výstřelech? Nebo tady to je to, kde se zobrazí na 2 vteřiny? Já si teďka nejsem jistý. Vypadá to, že to je ta druhá varianta. Že bych měl pálit to něco rychleji.
Takhle se někam dostáváme. Já jsem myslel právě, že do každého musím dát jenom 3 rány. Ale furt se nejde pořádně trefit do toho středu. Ono i když člověk čeká a střílí pomalu, tak prostě ta puška střílí trošku šejdrem a tím pádem to není tak jednoduchý jako jenom klikat. Hotovo, dobrá práce, tak jaký mám skóre? Odebraný peníze 1000 rublů! Běž do háje, ty podvodníku. Ach, tak jo no, hold, tak koprávě Vintoresky zase máme o krok dál. Tyjo, jako já vím, že jsem nestřílel nějak úžasně, jo, ale tyjo, nečekal jsem, že mě tady obere až na kost. Ach jo, to je hold zóna, no. Každý, kdo může, tak nás obere. Hele, jestli tady ale mechanik a bude mít zájem o nějaký ten flash disk, jo, tak možná, že bychom nějakou tady tu ztrátu mohli zase jako nahradit. Já už jsem si říkal, jestli tady náhodou nebyly schody. Tak a mechanik, ty on jaký mi vůbec podlaží? Je tady nebo ještě vejš? Co jsi zač? Tunderov! No paráda, hele Tunderov, nemáš zájem o nějaký flash disky? Na jaká zbraňový vylepšení se specializuješ? No všechny druhy, skoro na všechna vylepšení. Povinnost má nejlepší techniky v celé zóně, kapiš to? Kulomet ti dokážu vylepšit jako nikdo jiný. Taky s tebe můžu udělat neprůstřelňáka, jakého svět ještě neviděl. Prostě svý práci rozumím, no. Vždycky ti to tak moc kecá. A ty seš vždycky tak dotěrnej. Pamatuj si, kdo je zvědavý, bude brzo starý. Kamaráde, jsem o krok napřed. Hele, nemáš pro mě nějakou práci? Chceš ty vylepšení, OK. Nemám nějaký pro tu RP7 nebo co to bylo? Dýchací modul, neprůstřelný vesty, nemám. Tak kamaráde, hele, pokud nějaký ty flash disky najdu, tak donesu, ale prozatím to teda. Asi bude všechno. Já pořád marně doufám, že mě někdo opravu ty Ventoresky nabídne levnějc než za 10 zatracích táců. A fakticky si myslím, že doufám marně, protože zatím ta cena byla úplně všude stejná. Zdravíčko, generále! Co pak potřebuješ? Hele, víš, že vypadáš úplně stejně jako ten generál ze Svobody? Nejste vy nějaký dlouho ztracený bratři? Co tady chceš? No, hele, potřebuji najít vchod do podzemí Agropromu. Nepotkal jsem moc lidí, kteří by byli ochotni jít tam dolů. Máš tušení, proti čemu tam budeš stát? Člověče, když poslouchám ten tvůj chraptivý hlas, jo, tak bys asi měl nechat těch cigaret. No, je to podzemí jako každý jiný. Slyšel jsem totiž, že by tam nemělo být zas tak nebezpečno. Nemělo by to být moc nebezpečný. Jakmile jsme se rozhodli zablokovat ten jednosměrný tunel, tak se situace fakt změnila. Řekl bych, že jsme to přehnali s trhavinama. Výbuch strhnul některý zdi a otevřel cesty do nových jeskyní. Vyrazila z nich banda muťáků, dřív než by stačil říct do prdele. Spousta našich se na povrch nedostala. No a co teď? Přikázal jsem zavařit všechny východy. To pomohlo, ale jen na chvilku. Mutanti se začali prokopávat a útočit na nás z podzemí. Sotva jsme jim stačili zablokovat jednu díru, už měli vykopanou další. Vypadalo to, jako by je něco hnalo, jako by nás chtěli dorazit za každou cenu. No a jak se teď dostanu do toho podzemí? Pomůžu ti dostat se do podzemí, ale chci za to od tebe laskavost. Jak jinak? Fajn, podle mapy podzemí je tam pumpa, která odsává podzemní vodu. Pokud pumpu vypneš a otevřeš ventil nádrže, voda zatopí jeskyně a muťáci by se měli utopit. Bože, OK, Kryle, nebo Kyrile, Karele, Kyrile, ale jestli mě nedáš pořádně zaplaceno, tak si mě sakra nepřej. Souhlasím. Ah, no tak jo. Seržante Čersové, posílám k vám žoldáka. Půjde do podzemí. Postarejte se, aby se dostal až k díře. Generále, on se fakt někdo upsal na cestu dolů. Správně, postarejte se, aby měl dost munice. Ano, pane. No, hodně štěstí. Seržant ti dá potřebné vybavení a pár tipů. Souřadnice Hnízda už jsem ti poslal. Dej na sebe pozor. Tady Krylov zní normálně permanentně na sraně. Prosím pozor, generále. Ach, tak jo, hele, Krylové, přeji mě štěstí a fakticky doufám, že si pro mě připravíš nějaký pěkný tučný žolt. Jinak si myslím, že pro dnešek to z jasný oblohy bude všechno, zase jsme se posunuli o kousek dál. No a příště si vydáme do nějakého toho zatraceného podzemí, plného smrti, utrpení mutantů a všeho možného. Mějte se do té doby, všichni moc pěkně. Čau, čau.